2. a 3. prosince proběhl na gymnáziu Mikuláše Koperníka v Bílovci první ročník zimní školy badatelsky orientované výuky fyziky. Pořadatelem této akce je Ministerstvo školství a koná tuto akci v rámci projektu Podpora technických a přírodovědných oborů. Tato akce je určena vyučujícím fyziky všech typů škol a měla by je přimět k tomu, aby udělali fyziku atraktivnější, aby využívali jednoduchých pomůcek a jednoduchých pokusů k tomu, aby žáky více zaujali a rozvíjeli jejich představivost a rozvíjeli jejich zájem o fyziku. Odborným garantem semináře byl docent Miroslav Březina, děkan Univerzity v Liberci. Seminář v Bílovci má za úkol naučit učitele takzvanou metodu badatelsky orientovaná výuka fyziky. To znamená ozřejmit jim postup, který nejenže demonstruje pokusy, ale vytváří diskuzi mezi žáky a učitelem o tom, proč k nějakému jevu došlo. Obecně princip spočívá v tom, že je skutečně nějaký pokus, může být to i myšlenkový, který se popíše, žáci mají nějaké znalosti, teorie a mají vytvořit hypotézu, proč k danému jevu došlo. A cílem toho našeho semináře je, aby učitelé uměli tímhle způsobem z výuku. Miroslav Březina maturoval na Bíloveckém gymnáziu v roce 1981 v jedné z prvních matematických tříd. Co mi dalo tohle gymnázium, tak to je především poznání, že vlastně nic není zadarmo, to znamená, chce člověk dosáhnout nějakého výsledku, nějakého cíle, musí se velmi intenzivně problematikou zabývat.